29. a 30. října přišly stovky Liberečáků oslavit Halloween do Liberecké zoo. Slavíš nějak Halloween? Vydlabáváme doma dýni, ale jinak ne. Já se převlíknu do kostýmu a slavím ho většinou jenom ve škole. Co se ti tady zatím nejvíc líbilo? Líbily se mi tady ty zvířata a i ty dýně a strašidla. Mně se líbilo to vaření s těma rukama, jak nám řezali ty ruce. Jak jsme byli u těch sonuch, žirafy a zebry. Jak strašíte děti? Já nestraším děti. Teď podívejte se na mě. Teď vypadám docela normálně, jako na hřbitově. Já bych tady potřeboval nějaký kamarády. A já tady, mám tady Evelínu, ta je v rakvi. A ta se zbudí až o půlnoci a já do té doby bych potřebovala někoho, kdo by tu se mnou zůstal a hrál si tu se mnou. Všichni návštěvníci se strašidelnou zoo užili. Pokud jste to letos nestihli, můžete přijít příští rok.